Tady ho máš, na zemi. Tam toho. A s čím bude kuře pečené? Bude pečené s masem. Mhm. A děláš k tomu bramburky nebo rýži? Rýži. Rýži, mhm. A okurečku taky? Jo. Tak to je fajn. A jak dlouho se to bude péct? Bude se to péct, se to bude minuty. Minuty? Minutka. Jo, nastav to, no. Perfektní. Nastavil jsem to. Mhm, dobře. Tak počkáme. Máš připravené talíře a vidličku a nůž? Mám. Kde, ukaž. Tady na zemi. Aha, já nic nevidím. Jak to musíš smáčknout to, jak to držíš. Smáčkni. Já nevidím ty talíře a tu vidličku a nůž. No musíš tam podat. Aha, Tady. dobře, tak to já ti podám, no. A nechci se podívat, jestli už to kuře, jako aby se nám nepřipálilo, víš? No. Zkontroluj ho. Zkontroluju. No, možná už je. Třeba utěku, aby jsem se nespálil. Proto to utěku. Pozor, je to horké. Jo. Musím to vytáhnout, aby jsem se nespálil. Tak. Ještě bys ho měl naporcovat. Vlasy. No, protože... Zavřu to. Tady to ten vaso s těma hnízdama. S čím? S rýžama. Jo. No teď tam nejsi, protože jsi tady. Musíš jít tam, abys tam byl. Teď tam jsi. A blekni. To není teďka foťák, to je teďka kamera, víš? Tam je to všecko zaznamenané, jak jsi hrozně šikovný kuchař. Potřebuju talíř a nůž a vidličku. Dobře, tak já ti to podám, jo? To je tam. Potřebuju příbor, nůž a vidličku. Příbor máš na stole, ten svůj si vem, jo? Já ti tady nachystám talířek. No, a tady máš talířek. A co, dáme si to kuře? No. Ochutnáme to, jestli už je dobře upečené. Vem si utěrku, ať se nespálí. Bacha, je to horké. Jako, je to horké. Vypadá dobře. Já jsem to vlastně chtěl upéct. Tak, Ochutnáme. ten telefon. To je moc horké. Tak buď můžeme foukat, anebo počkáme chvilku. Počkám. Dobře. Ale můžeš ho nakrájet zatím. Tak, ten telefon. Tak skvěle. Tak dáme si to a pak budeme všem říkat, jak to bylo dobré, jo? Já jsem to vlastně chtěl upéct. No, já myslím, že se ti to podařilo. Já jsem to tady upéct chtěl tady v této toubě. Jo? Dobře, tak ten